Tak nyní se podíváme na bezpečné přebrání brokovnice u zkoušky z odborné způsobilosti. Já zde mám brokovou kozlici, můžete se setkat u zkoušky s brokovou dvojkou, každopádně ten proces s těmito zbraněmi je ale velmi podobný. Tak, když přebíráte zbraň, platí stejná pravidla jako s pistolí, to znamená, stále míříte bezpečným směrem a prst máte výrazně mimo spoušť. Tak, nyní uděláte bezpečnostní kontrolu brokovnice. U zkoušky se nejdříve ohlédnete a ujistíte, že za vámi nikdo nestojí. Poté odjistíte hlavňový svazek, to uděláte touto kličkou na hřbetě baskule, posunutím doprava, s tím, že hlavňový svazek stále míří bezpečným směrem. Provedete vizuální kontrolu hlavňového svazku a pokud je brokovnice vybitá, pak ji můžete takto otevřenou odložit na stůl. Tak, toto je tedy celý postup, který je potřebný a nyní se to ukážeme celé dohromady. Zkušební komisař vám řekne, bezpečně přeberte zbraň. Tak vidím, že v hlavním svazku nic není. Odkládáte. A toto je tedy bezpečné přebrání brokovnice u zkoušky z odborné způsobilosti.